Ahoj, já jsem Filip Roš. Honza Březina. My vás vítáme a v dnešním videu se podíváme na to, co můžete očekávat od takového každodenního života s Macem ve škole. Filipe, jak jsou na tom Macy s výkonem? No hele, já si myslím, že velmi dobře. Od příchodu M1 procesoru, což jsou vlastní Apple čipy, které si Apple vyrábí sám, což znamená, nespoléhá se na konkurenci nebo na jiné dodavatele, tak ten základní Mac M1 procesoru zvládne naprosto všechno, o co se vám jenom bude zdát. Ať už jde o animace, 3D grafiku, upravíte v tom fotky, videa, samozřejmě kompletní kancelářský balík, nebo i jakékoliv dokumenty, prezentace, prostě úplně všechno. Nesmíme zapomenout na online výuku. Samozřejmě, i online výuku. Hele, Honzo, jak je na tom naopak Mac s výdrží baterie? Tohle je za mě strašně důležité téma. Máte dvě možnosti, buď učebnu vybavíte stolními počítači, máme tady Macy mini, máme tady iMacy, a nebo se rozhodnete pro přenosné počítače a i ty základní modely MacBooku Air právě díky tomu procesoru M1 mají neuvěřitelnou výdrž. Pokud se budeme bavit o náročných školách, které pracují s profesionálními aplikacemi třeba na střih videa, na AutoCAD, na animace a podobně, tak ty počítače na jedno nabití bez problémů dokážou sloužit 6 hodin a díl. Pokud se budeme bavit o běžném použití ve škole, což znamená bez nějaké extrémní zátěže, tak ten Mac bohatě stačí nabíjet jednou denně nebo dokonce jednou za 2 dny a ta baterka to bez problémů zvládne. Takže potom nejste vázáni na to, že děti musí sedět u konkrétního počítače v konkrétní učebně. Můžete ty počítače přenášet mezi učebnami, můžete s nimi pracovat v exteriéru nebo třeba ve speciálních dílnách a podobně, což je úžasné a ty baterky to prostě dávají. Když se podíváme na Macy z pohledu softwaru, co všechno škola s tím Macem dostane? Ale v podstatě je to kompletní balíček. Už když ten Mac otevřeš a vytáhneš z krabice, tak tam máš kompletně předinstalovaný systém, což znamená rovnou doslova za pár minut jsi schopen to spustit a začít pracovat, ať už ve svých oblíbených kancelářských aplikacích, což znamená, je tam zdarma iWork, Pages, Numbers, Keynote, je to úplně stejný jako od Officeu, Word, Excel a PowerPoint, nebo případně tam máš OpenOffice, pokud chceš úplně to zdarma. Máme tam Apple fotky na úpravu fotek, máme tam GarageBand na úpravu zvuku a iMovie na úpravu videa. Zároveň tam máš kompletně další aplikace na multimédia, jako třeba podcasty, na nějakou konzumaci. Samozřejmě tam máš předinstalovaný e-mailový klient, prohlížeč a kompletní osobní agendu, což znamená poznámky, připomínky, správce hesel, což je klíčenka, a v podstatě pár dalších nějakých aplikací, které souvisí s Macem. Honzo, naopak, co když škola potřebuje nějaký jiný software, něco speciálního, něco jinýho? Já se velmi často setkávám s obavami, že Mac je uzavřená platforma a že nepůjdou spustit aplikace, na které jsou učitelé zvyklí nebo které potřebují pro výuku. To už dávno není pravda. Jednak existuje obrovské množství aplikací, které jsou přímo nativně napsané pro Maca. Takže můžete mít třeba Microsoft Office v tom předplatném 365 nebo ve školní verzi. A existují balíky softwaru třeba od Adobe, AutoCAD a existují profesionální aplikace právě třeba na střih videa, jako je Final Cut nebo Logic pro práci se zvukem a tak dále a tak dále. Oblíbený Classroom, který možná učitelé znají z iPadu. No a pokud potřebujete pro výuku opravdu specifický software, který existuje třeba pouze pro Windows nebo pouze pro Linux, tak pořád na Macu můžete spustit virtualizační nástroje a můžete si uvnitř toho prostředí Apple spustit Microsoft Windows. Což je super. A v ten okamžik v okně uvnitř macOS můžete mít spuštěnou aplikaci, která byla napsána pro Windows, a můžete vlastně paralelně pracovat jak v tom Apple světě, tak v tom Windows světě. Ale Filipe, počítač to není jenom hardware a aplikace. Co ty máš na těch Macích ještě rád?
Ale mi se třeba strašně líbí AirPlay, že vlastně přijdu s Macem do učebny a na velkou obrazovku bez jakýchkoliv připojení, což znamená drátů, já si promítnu obrazovku nebo konkrétní prezentaci nebo konkrétní screen či případně plochu daným žákům a danému předmětu. To mě strašně moc baví. Další věc je zpřístupnění, což na první pohled může být jenom pro lidi s nějakým handicapem, a na druhou stranu takový učitel si může třeba zvětšit kurzor nebo si nastavit nějaké větší zobrazení, které mu pomáhá v té lepší praktické výuce. Jo, je tam spoustu věcí, které si můžete individualizovat a ten váš Mac udělat originální a jedinečný. Samozřejmě jsou tady gesta pro ovládání, což znamená trackpad, klávesnice, případně myš. No, je doslova návykový používat gesta na trackpadu. Myslím, že to sám rozhodně znáš. A nechceš používat něco jiného. Stačí ti prostě trackpad. Pak tady máme funkce, jako je sidecara, což je vlastně propojení Macu s iPadem, kde si můžu udělat další monitor a vlastně dát tam nějakou třeba plochu právě pro nějakou prezentaci nebo práci. No a samozřejmě Universal Clipboard. Máš iPhone, máš iPad, potřebuješ si skopírovat fotku, dokument nebo třeba heslo, tak dáš jenom kopírovat a na druhém zařízení vložit a máš to tam. A prostě to funguje. To mezi Macem, iPadem, telefonem, všechny ty věci bezdrátově umějí přenášet. To samé třeba technologie AirDrop. Jo, úplně to samé. V podstatě můžu komukoliv v celé učebně poslat dokument. Sedíte v učebně, máte tam třeba nějaký odkaz na Wikipedii, všichni si pustí svůj iPad a vy jedním kliknutím vyberete ty dané žáky, případně přímo v aplikaci Classroom a všem to najednou pošlete přímo ze svého Macu. Jednoduché a funkční. No a jako poslední tady samozřejmě je velká novinka Universal Control, kdy můžeš ovládat z jednoho počítače zároveň i svůj iPad a vlastně mít k tomu jednu klávesnici, jeden trackpad, jednu myš a pracovat podobně, taková lepší sidecar. Honzo, můžeš to kompletně celé shrnout, prosím? A když bychom to v rychlosti shrnuli, máme tady počítače, které mají vynikající výkon a výdrž díky procesoru M1, a to se bavíme opravdu od těch úplně nejzákladnějších modelů Macu Mini, iMacu nebo MacBooku Air. Máme tady velký balík bezplatného softwaru, který dostanete přímo s operačním systémem. A máme tady možnost spouštět jakékoliv aplikace, nejen ty napsané pro Maca, ale i pro Linux a případně pro Windows. A máme tady spoustu doplňkových služeb, které umožňují propojit počítač, tablet, telefon, projekci a případně periferie a velmi jednoduše to ovládat třeba pomocí těch gest, o kterých jsi mluvil. Přátelé, děkujeme moc za pozornost a těšíme se u dalšího videa zase na shledanou. Mějte se. Ahoj. Čau, čau.